lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska, jak už si možná některý mohli všimnout, hrajeme zvláštní hru. Já ne, možná poznáte, možná ne. Podle krásných grafik to můžete poznat, protože hrajeme hru a už jste si možná mohli všimnout podle nahoře na liště Grand Theft Auto V neboli GTA 5. Doufám, že tuhle hru někteří znají, který neznají, tak týhle hře jde o to, abyste prostě něco ukradli, nebo normálně tady kradete, ale můžete i si kupovat a vylepšovat auta. No a to je asi nějak vše. No a co je cílem dnešního videa? Dneska si dojdeme do padělárny peněz, která je tady. Nic YouTube, jo, to je jenom ve hře, jo. A jo, zajedeme tam a doplníme si tam supplies. Dojedeme si pro papír. Pro tenhle sklej papír, jestli znáte. Dojedeme si pro něj, no a bude content dnešního videa. My volám Mr. Baker. Tam je jedno. Teď je náš úkol letět na přesně do padělárny peněz. Udělal bych aj takovej menší challenge, že si vezmeme trošku horší auto. Ano, horší vozidlo si vezmeme. Nevím, jestli je to vůbec auto. No a uvidíte sami, co to bude. Tak pode mnou je někdo s lítající motorkou. Na to si dáme pozor. My hrajeme zrovna GTA Online, takže nás tady může kdokoliv sestřelit. Což nechceme. My jsme taky v tomhle videu něco zažili. Tady oni jsou tamhle dole. Na silnici pod náma. Jsme je přeletěli. OK. Tamhle už to někde je, takže já tam nějak pomalu a jistě sletím. Někde. Tady. Dobře. Já zrovna jdu zavolat naše auto, který si teda zavoláme tady na ten náš biznis. Jak říkám, nevím, jestli se tomu dá říkat auto. Je tohle a... Dobře. Dobrý, tam nám to někde dali. Sáfra. Trefil nás Frosty 2279. Ach jo, že mají ty hráči prostě potřebu tohle to dělat. No nic. Snad nás nechápe. Já úplně. A bohužel v této hře prostě tím, že je to multiplayer, tak se vám může stát, že tady vás někdo pořád doklabe zabít. Jo, a tamhle už můžete vidět naše vozidlo. Ano, je to vozidlo. Není to auto. A s tímhletím se pokusíme ukrást papír. Aspoň tady máme velký úložný prostor, ale stejně to mám krásně nějak jinak. Podle mě, nějakou dodávku. Dobrý, a to tam. Skina. Rozjedeme to. A jedeme tam. Jedeme si pro papír. Jo. Hezky, pěkně. Tady to je. To je nějak prokličko. A je to takový challenge s tímhle autem, že tohle auto není ani moc rychlý, ani... Ale je zase docela pevný, takže by nemuselo nějak jako... No, stejně to není nic. Dobře, jdeme do naší padělárny peněz. Přesně sem. Čekám, až se nám to načte. Ty se pořád zabíjí, vidíte tamhle dole v rohu. Bohužel.
Vidíte, že tady máme 52 tisíc, ale tohle to dneska vyzvedávat nebudem. Dneska si pojedeme pro suplís. 52 tisíc můžeme když tak vyzvednout někdy jindy. No a dáme zde, jde supply. A ukradnem, nebudem to za 45 tisíc kupovat, protože se mi si ani nevyplatí. Nezajímá mě tvůj hovor. Sorry, typku. No a jedem. Máme to 3 míle. Aha. OK. Ach jo. No. Ach jo, ach jo. To prostě neskončí, no. A nevím, tohle prostě, to je bohužel je to součástí té hry, že se prostě tady jsou ty hráči, no ale tak oni, když mají lítající motorku, tak s ním mám nic moc, já jako člověk nesvedu, takže no jako svedu, tím, že v téhle hře už mám mírně nahráno, říkám mírně, tak jako mírně, jo, vůbec už jsem to nehrál, mám nahráno nějak více jak 24 hodin, ne. To si o mě nemyslete. Tady pořád někdo střílí s raketometem. A můj mechanik mi to nechce vzít. Okej. Dobře, no. Tak mě asi nezbývá nic jiného, než si vzít tady. Zrovna si tady ten trak. Máme nějaký bezpečí. Teda v tomhle tom nebudeme moc bezpečí. Že stejně nás s raketometem sundají na jednu ráno, takže jako nic moc. Dáme to dolů. Auto koukáme ale trošku. Máme jít do policejní stanice, mimochodem, můžete vidět dole. Takže jdeme do města, předpokládám, protože ve městě je největší policejní stanice, takže tam by dávalo smysl, že nás to zavede. No. A jedem. Jedem s medem. Co to smaží, hele, na to, že je to jako nějaký SUVčko se to bude řadit mezi SUVčka. Můžete vidět byl chat. Kde si prostě lidi povídají, není to nic velkého. Tady profařím co nejrychleji. Ať tam rychle jsme, už je to jenom míly. Což je v týhle, že není nic míle, jo. To. Takže to, ta mapa je docela velká, ale prostě mohla by být větší. Někteří lidi, kteří znají tuhle hru, tak možná jste mohli vědět, že byl nedávno update, kde přidali Cairo Perico Heist, kde je ten krásný ostrov, bohužel vy se na něj můžete dostat jenom prostřednictvím toho hejstu. Myslel jsem, že napíšu jim do Rockstaru, aby tam udělali třeba na letišti, který je ještě pořád nevyužitý, že tam nelítají letadla, jenom hráči tam lítají. Že byla možnost, že bychom mohli prostě na Cairo Perico se jen tak dostat. Nepotřebovali k tomu žádný jako... Musím nazbírat Wanted level. Ok, to nebude těžký. Ještě teoreticky. My to zvládneme. Se nemáme tady žádný ideální auto na to.
Tak, hetku. A jdeme dál. Tady máte... Tady je velká bytka. Tak, tu máš... Policajti jsou na místě. Mě tady reálně zablokovali. Tady ty auta vědí, ty vogy. NPCčka jsou nějak moc chytrý. Tuto NPCčka... Hej. Hej. Dobrý. Steal do supplies. Máme ukrást supplies. Ok, jdem čmajznout supplies. Tak. Teď je čas na jednu jedinou věc. A to zavolat si Lestra. Tady tu štípe, který vám dokáže sundat wanted level. Což nám by se docela hodilo. O, nemůžem. No co, já se asi možná nechám zabít. Uvidíte proč. Necháme se zabít, protože my se respawnem a ty supplies budou úplně volný. Nikdo to nebude brát, nikdo to nebude to chtít. Možná chtít, jo. Jdem to vzít. Vyrážíme. Vypneme si houkačky, aby jsme nebyli nápadní. Stejně budeme nápadní, když tady je... Když nemáme policejní uniformu, ale to... Nebeme, a i když. A vždycky si to můžeme zapnout, aby se nám když tak vyhýbaly ty lidi. Mají teďka vlastně úplně zdarma možnost, že když mě zabijou, tak prostě dostanou peníze, což je dobrá možnost. Jako kdo by to nechtěl, ale zase jako, bohužel o tom tato hra je prostě, drž a přeží. Pojdeme po dálnici, protože mě zajímá, jestli nám uhnou, jestli jako tak teď to funguje, jo, funguje to. Kdy mi uhně tam. Hodný. Jo, tak je výhodný mít zapný houkačky, ok. To jsem právě zjistil. A tady máme tudy. Tady bych si to vypnul. To je jako horor, no. Ono to není vůbec lehký, takhle jako... Takhle jako jen tak vést něco. Protože prostě v téhle hře vás každý chce zabít, zničit. A vy jste prostě neměli ty peníze. A vy jste si to nemohli vydělat z toho. No, už tam ale za chvíli budem, ale doufám, že to že tam nebude nějaký problém, se koukám, že on hnedka vedle toho je pekelně dost hráčů. Ok, budeme to muset obět. To bude asi nejbezpečnější, protože do kolem těch hráčů fakt se nechce jezdit. Já to vezmu tudy. Ne. Sakra. Steal do supplies. Sakra, nebůrej do toho. Tak.
jenom takhle vzadu nenápadně. Nechci říkat, že by to bylo úplně nenápadný, ale... Já to aspoň mírně, no, tak se spadnu přímo za náma. Yes. Tak jsme to zvládli, lidi. Zvládli jsme to, stihli jste to. Teda stihl jsem to. No, pokud se vám toto video líbilo, tak budu rád, když dáte like, odběr a když tak napište do komentu, jestli se vám tohle video líbilo. No a já se s vámi tady loučím, tady já a tahle ta hezká paní, která hází peníze skrz pračku. No a naschledanou.